Strana 8, cvičení 6, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, přečteme si. Náklady na chod naší domácnosti činily v červenci 17 600 korun. V srpnu byly náklady o 1361 korun nižší než v červenci a v září o 6782 korun vyšší než v srpnu. Napíšeme si takový krátký zápis z tohohle. Tak čím začínáme? Červencem, aby to dlouho netrvalo, tak stačí č. E, kolik pak? 17 600 korun. Tak to je. Chod, náklady na chod v červenci, očkrtnu si, v srpnu, s jako srpen, byly o 1361 korun, a to je nižší, takže méně, ale pozor, než co, než v červenci, takhle, šípka znamená, než co, tak to si taky očkrtnu. A teďka září o 6782 korun. A teďka vyšší, více, ale než co? Než v srpnu. Takže pozor, tady zase si zavolám pravítko pravítko přiskočilo a já potrhávám a jdeme se podívat na zadání A. Kolik korun činili náklady na chod domácnosti v srpnu? Takže srpen o 1361 korun méně než v červenci, takže to máme a tohle to v hlavě počítat nebudu, napíšu si to pod sebe. 17 600 minus, a teďka pozor, rozdílný počet cifer, takže tady musím po tisíce, 1361 a já jsem si dal pryč to pravítko, takže zase zpátky s ním. Tak, takhle, tak, teď si ho už dám sem. Odčítání a kolik je? Od jednotek ze spoda nahoru 1, a kolik chybí, zrovna do 10, 9. Jedničku jsem si půjčil, vracím, to je 7, a kolik chybí do 10, 3. Jedničku vracím, 4, a kolik chybí do 6, 2. 1 a kolik chybí do 7, 6, 0, a kolik chybí do 1, uh, 1. Takže náklady v srpnu činily 16 239 korun. Zkontroluji 16 239 korun. Tak, no a B a C, zkuste zatím sami, přerušte si video, vypočítejte a za chvíli si to zkontrolujeme. Tak, jak jste počítali B, o co tam šlo, kolik korun činili náklady na chod domácnosti v září. A v září bylo o 6782 korun více než, ale pozor, než v srpnu. Takže B jste počítali 16239 a plus 6700 82. Podtrhli jste, vypočítali jste a vyšlo vám 23 021 korun. No, děti šly do školy, bylo potřeba něco nakupovat v srpnu. Tak, a co C? C, jo, kolikže to bylo? Kolikže to bylo tady, abych si to ještě napsal? 23 021, to si budu pamatovat, tak já si to tady takhle podtrhnu. Tak, potrhnu, nemám tušku. Tak, 23 021. To byl ten výsledek. Tak, a kolik korun činili náklady na chod domácností v červenci, v srpnu a září dohromady? Tak to jste sečetli. 17 600 plus 16 239 a plus 23 021. No a vyšlo vám 56 860 náklady za tyhle ty tři měsíce. Tak slovní úloha vypočítaná, možná, že by bylo docela zajímavé se doma pozeptat, jaké jsou náklady uh, na chod vaší domácnosti, jestli stoupají, klesají, kdy stoupají, kdy klesají, možná zajímavé informace.